jsem Vláďo a dneska jsem si nachystal nějaké srovnání těch moderních JVF frameworků podle nějakého developer experience. Je to jsem já a o, o, jakých budu mluvit? Jedná se o Helidon, Micronaut a Quarkus. Tak jen tak nějak náhodně používá někdo Helidon nebo zkoušel jsem něco v Helidonu? Micronautu? OK. A Quarkus? Ok. Takže všechno jiné spring, jo? Chápu to. Okay. Tak jo. Takže jak většinou vypadá taková přednáška, když půjdete na přednášku Helidonu, Micronautu, Quarku, tak tam přijdou nějaký chlapy a začnou vám ukazovat, jako hele, my startujeme za 10 milisekund, my startujeme za 9,9 a nám to běží jako na 10 MB, nám na 9 MB. Jo? Jako všichni to tlačí v to je performance, jakože jsou ty nejmenší, všichni se vymezují ku, ku, Springu, to znamená, hele, Springu dělá tohle, dělá to všechno jako runtime, my to všechno dělám compile time, ale jako v podstatě v tomhle se moc neliší. Jo? Oni jako každý na to jde maličko jinak, ale každý víceméně má malý footprint, jako startuje rychle. Takže jako jak si vybrat, jako jaký z nich použít. Co jako mě spíš jako zajímá, je, jako jak moc mě z toho bude bolet hlava, když to budu dělat. A jak to bude vypadat po měsíci, jak to bude vypadat po půl jak to bude vypadat po pěti letech. A to jako se člověk úplně nedozví moc. Takže, abych teda začal s tou myšlenkou, s tím sklidnutím, abych nepřetekl a abyste si něco dozvěděli, jak mi to z toho vyšlo. Takže Helidon, Helidon mi vyšel, že je takovej, uh, nechci říct akademický, ale jde hodně po těch standardech. To znamená, když je nějaký ten standard, Jakarta EE, je tam nějaký microprofile, to tam všechno je. Je to vlastně i, nemám říkat referenční, ale je to v podstatě taková ta hlavní implementace toho. Co se jim hodně povedlo, tak vlastně oni, první z nich, z těchto tří, už se zbavili nějakého reaktivního modelu, a to znamená i tam někde vevnitř. Jo? Jako ty ostatní tě nechají dělat blocking API, nebo nemusíš tam používat jako XJavu a podobné věci, ale tyhle jediný, jako tím, že už ten poslední jejich vlastní web server běží na virtual threads, ten project Nima, takže oni už jako jediný v podstatě jsou non-blocking, blocking úplně, jo? že prostě mají levný vlákna, všechno je tam blocking, nemusí se zabývat vůbec tím, že je tam je nějaký, nějaký reaktiv uvnitř. Všichni tyhle z nich jako něco generují, aby si pomohli, takže tyhle lidi to dělají tak nějak jako transparentně, že oni ti fakt vygenerují ten Java kód, který si můžeš někde jako v tom build, build a ty stávy prohlídnout. Ale co je tam taková hodně nevýhoda, říkám, oni jako Všechno si můžeš dělat podle standardů, a co není podle standardů, to si udělej podle toho, jak to jako dělají ostatní. To znamená, chceš mail, tak fakt si vem prostě jako Jakarta mail, nebo teďka se to má nějak jinak v Eclipse, tak jako fakt jako nenabízejí ti nic navíc. Micronaut, tak ten třeba, co potom pak ukážu, snad se k tomu dostanu, ten ti dokáže hezky ten projekt vygenerovat, má tam fakt bezvadný ty guidy, a nabízí fakt hodně možností. Jo? Na jezdí od to, kde ten Helidon vlastně nabízí skoro nic, tak prostě nabízí ti pět možností, jak poslat mail. Nabízí ti, já nevím, dvě, tři, čtyři možnosti, jak uložit do databáze nebo do nějakého datastory. Má to tam jakoby vymakaný AVS, má to tam vymakaný spoustu knihoven. Jo? Je to fakt ten ekosystém je hodně veliký. Když jsme se tady ukazovali ty testy, nebo ten test kontejner, je tam něco, co to, co to, za tebe nahodí automaticky. Jo? Nemusíš v tom testu mít napsaný test z whatever, ale jakmile, jakmile tam máš jako nějaký správný plugin, tak si pustíš ten test a on prostě pozná, hele, jo, tady se vypojí do databáze, tak já ti prostě hodím rovnou z nějakého test kontejneru to připojení a nemusím udělat vůbec nic kvůli tomu. A pořád to běží na netině, to znamená, to je to ve reaktiv, nějakých APIčka, potřebují prostě mít nějaký publisher. A co oni dělají, tak oni generují klasy jako class filey, ne tu Java, ani nedělají whiteko, takže oni dělají ty class A v podstatě občas to začíná být problém, že jich fakt jako na jednu třídu ti vygenerují pět dalších, takže jako někdy se nedivíš, jak to, že, jak to, že prostě jeden Hello World má, má jako já nevím kolik mega, a je to kvůli cool tomu, že prostě každá třída má prostě k dalších pět, třeba, nebo dvě, dvě, až pět nějakých navíc. Takže a ten kvarkus, ten stejně jak ten Microsoft, tak má fakt hezky udělaný to, ten začátek, jak to vygenerovat, má hezký ty návody, ale zase, abych to jako nechválil, tak ten zase mi přijde, že on používá, oni si hodně vymýšlí svoje vlastní knihovny zase, jo? Tak třeba na, na to aktivní, mají nějaký mutiny, jo? A na templatey mají něco, čemu říkají cute. Takže kde jinde si třeba v auto, máš v sedm možností, jak udělat templatey, tak v podstatě v tom kvalitku to hlavní je nějaký ten jejich cute. Tak je to takový vyladěnější, nemáš, nemusíš mít takový ten problém, co si vybrat, ale třeba bys chtěl používat něco jiného, kvůli tomu, že to umíš. Zase běžej na Vertexu, takže ve je tam nějaká ta reaktivní mašina, nějaký event club a oni teda jakoby manipulují bytecode, takže můžeš si přehlídnout, co tam vlastně oni dělají a jako není to úplně tak snadný. Takže říkal jsem nějaký uh, od toho začít, od toho vlastně, když fakt jsi úplně novej, chceš si to vyzkoušet, tak jdeš na tu jejich stránku, každý z nich má nějaký generátor. To znamená něco jako launch, nebo jak se to jmenuje, tak prostě můžeš jít. A když začnu od toho nějakého nejmí, nejmí bohatýho, tak je tady nějaký ten helidon, kde to je spíš takový jenom step by step uh, tutorial, kde máš asi u každého dvě, tři volby. A tím, že ten ekosystém není tak bohatý, tak vlastně je to, je to hodně jednoduchý. Kvalkus, tam se mi líbí to, že nejenom si můžeš vybrat z různých feature, ale máš tam nějaký bundly, to znamená, vlastně si řekneš, chci tady dělat něco s kavkou, tak si jenom řekneš kavku a maximálně si tam vydáš něco navíc, ale už vlastně máš tam ty hlavní, hlavní věci, hlavní věci hotové, ale musíš si to stáhnout, nebo si to podle mě můžeš udělat na GitHub. Co teda, když budu u toho, co mají všechno společného, že jako každý z nich je jakoby bezva performance, tak to bylo, co mi nevyhovuje, že ani jeden z nich jako není úplně nějak dělaný na to, aby byl v nějakém multiprojectu. To znamená, aby si mohl oddělovat nějak ty věci od sebe líp, tak to žádný jako out of box nemá. Ale když teda pojedu dál, MicroNow, tento teda nemá tak hezký, ale tam bych jenom vypíchl jednu feature, že jakmile už to máš, nevím, jak je to vidět. tady. Takže když tady máš to preview, to Na monitor, OK, na monitor preview. Tak vlastně si, ty si můžeš kouknout na to, jak vypadá ten... Teď mi to spadlo, teď. Tak, zkusíme. Já už to asi funguje. Tak si můžeš podívat, jak, funguje, jak vypadá ten vygenerovaný kód. Což zase se hodí v tu chvíli, jakmile už máš nějakou tu svoji aplikaci a chceš tam něco přidat, tak když se koukneš, aha, jako tak já nevím, když budu chtít kavku, tak ono mi to tady do toho build file přidalo jednu závislost a tady do toho konfiguruje, jak mu to něco přidalo. Tam dokonce myslím, že funguje nějaký div, že si můžeš kouknout na ten div, jak vypadá. když jsme nějakých těch návodů, Helidon z těch guide má zase takového co nejmí, tak celkem málo, ale v podstatě srovnatelně každá ta jeho část dokumentace funguje jako guide. Takže jako to, co on umí, tak má popsaný dobře, můžeš si to vyzkoušet. Quarkus, ten má spoustu návodu a Michael má taky spoustu návodů. To bych řekl, že je srovnatelný. Tady bych zase vypíchl, že ten Michael ten ti dokáže, pokud tedy jako třeba používáš něco, co už se teďka asi nemá používat jako kotlin, nebo když, používáš něco, co už je v klinické smrti jako gluvy, tak jako můžeš, můžeš si tady jako vygenerovat ten tvůj návod, ve svém jazyku a ve svém build toolu. Jako hodně z nich to má, takže ty prostě si můžeš vybrat a nemusíš přemýšlet jako hele, jo, tak tady ten návod je v Javě a v tom Kotlinu bych to napsal takhle. Jo. Takže ty už vysloveně si můžeš vybrat tu svoji, tu svoji preferenci a, a, jít do toho z nich. Takže local development, tady bych se zastavil, tady jenom zopakuju, že Halidon hey, má svůj vlastní server, který už není jako reaktivní, už je jako by všechno blocking. Microsoft na nety, Quarkus na Vertexu. A co asi je v podstatě jako nejheštší feature toho kvalku, co jsem ani neviděl, že existuje, tak něco hezkého, je, že ty fakt jako si to stáhneš a i když tam prostě naklikáš MySQL, když tam naklikáš Kafka třeba nějakým tom jako v tom, v tom generátoru, tak ty to stáhneš, pustíš a ono to běží. To znamená, ono si to dokáže třeba spustit v nějakém kontejneru MySQL. Ono si to dokáže spustit v kontejneru třeba tu kavku. A co je ještě na tom fakt bezvadný, že když si pustíš další servisu, tak ono to ukazuje pořád k tý samý. To znamená, když si pustíš dvě servisy, nenak jak lokálně, nenakonfiguruješ nic, tak ono to všechno bude směřovat k jednomu kontejneru třeba MySQL nebo tý Kavky. A to samé funguje, zase, zase to funguje v těch testech, to znamená, ani si nemusí v těch testech jako starat, ono ti to udělá nějaký ten test kontejner, pokud víš, že třeba budeš testovat něco, něco v té databázi. Uh, e, má něco, něco podobného, ale tento má víceméně jenom pro ty testy, a pak ještě co teda jako má ten kus má vychytaný to defuai. To znamená, když to spustíš, půjdeš na localhost, tak ta nemá žádnou 404, 404, nemáš tam žádný prostě nějakou blbost jako not found, ale máš tam nějakou takovou přehledovou stránku a každá ta jejich extenžna, vypadá, že každá extenžna toho kvalku si tady přidává do toho defuai nějakou věc. To znamená, udělal jsem nějaký sample project, kde bylo třeba jednoduchý to dučku, to znamená persistence a nějaká notifikace, každý ráno poslat mail. To znamená, tady třeba vidí, že scheduler se tam přidal prostě nějaký seznam těch jobů a ty jsi schopný to jako pustit třeba z toho, z toho UI jo. Nemusíš to dělat nějakou jako ochcávku, že to bude, že se to pustí, jo, hele, je 16.15, tak tam dá 16.16, 16, jo. Můžeš jít do toho devu UI a pustí se ti to. No, Michael to asi se snažil vokoukat, ale ještě je to jako úplně, úplně nefunkční. A Helidon no, bohužel nemá nic takového. Když vezmu ještě nějakou takový rychlej přehled v té persistence layer, co je tam zajímavý na tom kvarku, tak nebudu říkat, že nevím, jestli se mi to líbí nebo nelíbí. Mně se to nelíbí. Ale má tam nějaký nad tam něčemu, říkají to panáče, panák, nevím, jak se to čte. A to je v podstatě Active Record, to znamená, ty máš třeba entitu To do a na ní máš všechny ty statické metody. Jo, já jsem byl rád, že jsem se toho v Gorimu zbavil v Gryosech, ale oni to tam takhle mají. A... Templating, oni mají asi ten vlastní Qt, Micronauti nabídne něco Code Generation už jsem zmiňoval. A chtěl bych hlavně poděkovat ještě Danovi a Martinovi z, uh, z uh, Helidonu a Quarku který mi pomohli s tím sample projectem, na který se můžete podívat, jak to funguje, můžete si porovnat, jak to, jak to vypadá. A to je všechno. A dotazy, jestli máme ještě nějaký malý čas, jestli někdo má